Vítejte v Příbrami, já mám tady u sebe Martina Šlapáka, fotbalistu prvoligového klubu. Tak Martin, když jsi spomluvili naposledy, byly to 2 góly ve 2 zápasech, teď si to zdvojnásobil, 4 góly ve 4 zápasech, tak ta forma je výborná. Jo, tak musím říct, že teď se mi daří, jsem rád za ty 4 góly, které jsem teď vstřelil. Ale pro mě je důležitý, že se nám jako týmu aspoň herně daří, jo, to je velmi důležitý. Už si to naznačil, tým vyhrál před 14 dny na Spartě 2-0, teď vyhrál 4-3 s Jabloncem, tak vlastně 2 týmy, které hrajou na špici, tak to jsou velký vítězství. Jo, samozřejmě, to se cení, že jo, ještě obzvlášť, když jsou před náma. My jsme se takhle mohli dostat před Jablonec díky té naší výhře, ale jak říkám, my prostě chceme hrát naší hru a nějak jako kolem nás na soupeře se ani moc nedíváme. Prostě my máme dost bodů nahráno, takže chceme hrát to, co je nám vlastní. Ten druhý gol, co jste vlastně dali na 2-0 proti Jablonci, ten si dal ty, doťukával si to na zadní tyči, bylo to po pěkný akci po signálu, tak to bylo nacvičená akce? No, nacvičená, nevím, samozřejmě trenér nám dává prostor pro tyhle ty věci, že prostě my si můžeme udělat to, co vlastně chceme, to, co je nám vlastní, ale Zdeně koukal před zápasem, říkal, že něco takového podobného zkusí a to, že to Tomáš Pilík trefil takhle na zadní tyč a já tam byl, to už byla vlastně schoda náhod, kdy jsem očekával, že ten míč tam vlastně proletí a už to nebyl problém vlastně doklepnout do prázdné brány. Takhle fazonu si první se ještě nikdy neměl, v podstatě si dal většinu svých ligových branek, tak cítí se i líp třeba na tréninku, pomáhá ti to hodně psychicky? Jo, určitě každý gol pomůže psychicky, jako já se teď cítím opravdu dobře a snad to takhle půjde dál. No, tak jak dlouhá pro ta série, když si tak už naznačil, teď série do Olomouce? Tak já chci, aby byla co nejdelší, chci dávat góly pořád a doufám, že by to tam takhle bude padat. Ale jak říkám, chci, aby se nám dařilo hlavně týmu, jo. To je taky důležitý. Tak jo, díky. Martin Šlapák. We'll be right back.